Plavírna je komplex budov, jejíž historie sahá do roku 1892. Nachází se v nedaleké blízkosti Karlových Varů v obci Otovice, vedle kaolínového dolu, kde se kaolín těžil a tady v plavírně se rozplavoval a čistil, aby se mohl dál využít pro výrobu porcelánu, která je typická pro náš region. Dále se tu od roku 1983 vyráběly nátěrové hmoty a poslední rok a půl tady s manželem působíme my a snažíme se plavírnu zrekonstruovat a naplnit jí novou funkcí, dát jí nový život. Plavírna je zapsána v konzorciu s Inionem na whitelistu Czech Investu, to znamená, pokud jste mladý podnikatel, navíc ještě třeba kreativec, který potřebuje drobnou výrobu, tak jste u nás vítáni a my vám poskytneme krásné prostory, které Czech Invest může zadotovat na nějakou dobu nájmu. Potom tady sídlím já, jsem tady taky v nájmu se svým studiem malířská, které se zaobírá výrobou porcelánu a návrhy porcelánu. A my tady děláme akce pro veřejnost, kde vždycky oslovíme lidi, kreativce z okolí. Měníme je, střídáme je tak, aby to bylo pestré a zajímavé pro širokou veřejnost. A tu sem potom pozveme velmi dobře. A respektive tvoří se mi to velmi dobře, protože prostředí je tady nesmírně inspirativní, je tady krásná krajina, krásná příroda. Ať už se dotknu Slavkovského lesa, Kladské, anebo půjdu na druhou stranu pod Krušnohoří, Krušné hory, Horní Blatna. Krásná místa, úžasné, inspirativní prostředí. Podniká se tu hůř než v jiných krajích, to je pravda, ale vzhledem k tomu, že mi nikdo nebrání v tom, abych podnikala i mimo region, tak činím. A dnešní doba umožňuje online podnikání, umožňuje transport bez ohledu na to, z jakého jste regionu. Takže já v tom tak velký a nepřekonatelný problém rozhodně nevidím. Volarismus je nový umělecký směr, který klade důraz na originalitu autora. Je vlastně tvořen 7 zakládajícími členy napříč Evropou. My se každý rok, nebo snažíme se i několikrát do roka sejít, tak abychom se vzájemně podporovali a posouvali v té tvorbě a tvorbě volarismu dál. A já se přiznám, že jsem nikdy neměla žádný kariérní cíl, ke kterému bych chtěla dojít. A to se nemění. Já jsem přemýšlela, když jsem tuhle otázku dostala, co všechno vlastně spojuje aktivity, kterými se zabývám, protože těch aktivit je celá řada, ať už je to plavírna, ať už je to porcelán, malba, součinnost při organizaci uměleckých sympozí a tak dále. Pro mě je důležité takový jako leitmotiv, který se táhne všemi těmi aktivitami a celým tím mým životem. A to je to, že svojí prací bych chtěla lidem, ať už v mém okolí nebo i širším okolí, přinášet radost. Tak to je to, čeho já bych chtěla dosáhnout.